všechny pařeny, který se dívají na můj kanál, já jsem Lara a vítejte u další epizody ze show Violent Heart The Great War. Teďko tady máme Karla a Karl se snaží utíct. A na to bude potřeba štípačky zjevně a ty jsou vevnitř, ale a tam je Anna. To je pro pejska, on tam chce žrádlo. Dobře, tam tudy můžeme dál, to zatím nebudeme procházet. Tak, fakty. Jo, tohle vypadá kousek v násli Terezí, to by to mohlo být podobný dost. Akorát tohle to je trošku v něčem jiným jako. New diary, jo. Dobrý, diary zvládnem příště. Nebojte, bude. A já se půjdu podívat sem. Hele, tady něco je. Hele, to jsou nějaký dopisy. Tak, tady je voda. Ne, neteče. Co je? Chceš vodu, jo? Zkusíme nějak tu vodu zařídit. Oh. Co dělá tohle? A kam se musí dostat? Jo, tady to spadne. Jo. Aha, já přemýšlím furt, kam to mám dostat. Už se vím. Ještě. Tak, ne, proč ještě jednou? Já to ti prdím. Tak. Konečně, a tohle nahoře. A máme z toho uzavřený okruh. To je na nic. Tak. A teď musíme tohle nějak. Aha, já už to chápu. Jo, já musím tím vrchem, to musím táhnout. To je pravda, to musím. Ale musím zároveň tady ten vršek změnit. A ten musí táhnout venkem. Jo. Teď musím tohle otočit. Aha, počkej, tak tady je něco jinak. Jo, to musím po jednom otočit ještě. Tak, takhle. Takhle. Ale tam venku ještě zjevně něco mi překáží, nebo něco mi tam chybí udělat. Teď to by mělo být pak takhle. Z nějakého důvodu ale není. Jo, už. Aha, tady ještě dole něco. To jsem si vůbec nevšiml. A tohle nějak divně úplně otočený. Jo, tak je to otáčet. Mhm. Tak, takhle. Ale tam to musí jít nahoru. Dobře, tak zatím to asi nechám na pokoji. Tohle. Protože vede to někam ven a když to vede ven, tak to nic nedělá. Takže já ještě počkám. Půjdeme se podívat jinam. Jestli tady se něco nebude dít. Protože, aha. Tak toto můžu zkoušet, co? No, vezva. Tak, jdeme tam. Vezmeme si ještě uhlí. A jdeme nahoru. Teď už snad to bude fungovat. Když to otočíme. Ta moc. Tak. Otočíme to, ne, na druhou stranu. Tak. Teď nám to točí tamhle. Počkáme tohle, ale. Tak, takhle, že by to mělo být. Kdo je dobrý? Kdo je dobrý? Fimlar je dobrý. Nakonec jsme to zvládli. Já jsem si říkal, proč to nevedlo tím venkem. Tak, jdeme mu říct, že už teče voda. No, to musím já, jako jo. Ujej, namidli se pořádně, kamaráde, jo. Bereme ti kšandy, máme kšandy, máme kšandy, máme kšandy. Mám kšandy, nevím na co, ale mám kšandy. Tak, tamhle chlasta je jak dobytci. Co je tohle?
Tady jsme kde momentálně? Hele, tady dlen jsou párky nějaký. Tady je něco, taky. Tady je pytlik. A tady by nemělo být nic zatím, jo. To mnoha není řve. To je borec. Tak, budeme se podívat sem. Co ty potřebuješ? Ty chceš medicínu, jo? A na to ti prdím. Ne, tohle nechcem. Chce medicínu. Já nemám. Medicínu já nemám. S tímhle nemůžu házet. Tamhle je šátek. Ten bych taky rád získal. Bohužel, ne, on mi ho potom podle mě hodí. Takže zatím ne. Takže pytlik ne. Jdu se podívat sem na salám. Jo, ty furt musíš takhle z toho, jo, tak si to uži. Ty vás. Tak odsunuli jsme to? Co je tady? A co ty chceš? To zjistím, až ti to přinesu, co? Jo. Tenhle ten chce kšandy. A ty my máme, takže mu to dáme. Tady máš kšandy a na kulinkárničku šmejde. Děkuji. K mé lékárničku. Tím pádem se jdeme podívat do pytlikárny. To je asi jakoby sklad, že jo, ale pytlikárna zní líp. Máme krásnou lékárničku, kterou využijeme na to právě, aby nám něco schodilo. Já myslím, že to bude ta rouška. Jo, je ti blbě, no a co, mám se povrdět. Já vzal si pilulku a teď mi hodíš tohle, prosím, že jo? Ne. Jo, ty mi hodíš pytel. Tak jo. Máme šátek. A ještě tady pytel. Je, já jsem za to udělal ečí, že jsem všechny od to, jo. No, protože ten poslední jsem jakoby nemusel, no, je to pravda, ale... Dobrý, v pohodě. Tak, teď mám červený šátek. Vůbec nevím, na co je. Ale máme červený šátek. Tak půjdem se podívat sem. Tady je postel. Tady všichni dost chrápou. Našel jsem další dopis. Já tam teď můžu. Protože jsem jakoby z jejich gengu. Aha. Takhle ono to je. Teďko mám tu dýmku, kterou chtěl ten blbon v té parkárně zas, protože jsou v té kuchyni. Měl být tady, že jo? A on chtěl právě fajfku, pokud se nepletu. Tak, tamhle se střelíme to maso. Jenom co to zvládnem nějak. Tak, trefit. Nejsme hloupí, ne? Tak, a je to. Teď dostaneme tohle masíčko. Mňam. A díky tomu... A to je už bafá, tyjo, z fajtky. A dáme pejskovi. Teď půjdeme dovnitř. Tady jsou štípačky. A. Miluje štípačky. Čas utíká velmi rychle. Já doufám, že už není konec. Je, dobře. O, to nemám rád, tohle. Jdu pryč. Nemůžu, tam se svítí. Rychle, ďobej! Jdeme, rychle. Vyzdrhali jsme. A, dezertéři, viděli nás. Hendehoch, to je ruce nahoru. Tohle bylo dobrý, to už bylo docela takový složitější, tenhle puzzle. To bylo super, to jsem rád mimochodem. Co se děje? No ta je teda krásná. A, Freddy. Proč tam Freddy? Ne, to se mu zdálo asi. Jo. To je sen, to je nějaká haluška. Myslí na svoji ženu. Jo, ale potom zabili. Jo. Oni mu, totiž ten Baron von Pomperdon mu zabil ženu.
Takže odplata pomsta. I když oni už to říkali předtím. Až teprve teď to dává smysl, jaká pomsta. Tak zase pejsek. No jo, je tady, on nezemřel. Jo. Super. Pomoz mi prosím pejsku. Děkuji. Tak zvládli jsme to. Horný pejsek. Tudy ne. Doktore, kde jsi? Jo, nemáme článek elektrický. Hodnej, no. Tak, co mi povíš? Pojďme, jo, on má ten článek u sebe. Tak to jo, to jsem nevěděl, já jsem ho neviděl. Plácni ho tam. A budíš světlo! Tam bych se rád dostal. Bohužel asi. Tak, tady jsou asi nějaký fakty. Toto jsou, ježiš, to jsou ty, jsou obrněný vozidla tohle. A tady je země nikoho. Dobře, to bude asi, jak to bylo zpustošený. Tak, tady jsme něco našli, mám čutoru nějakou divnou. A je nahoru a tady máme co v tomhle? Něco tam je, meč nějaký. Tohle vezmu. Pejsku. Už to chápu. Ještě jsem strašně chytrej. Fuj. Už to nebudu říkat. Tak, zvládli jsme to. V podstatě na poprvý. A jdem si sebrat tohle, to je nějaká pružinka. Nevím, co to je, jako fakt to nevím. Může být v podstatě úplně cokoliv, ale jdeme to dát profesorovi. Jo, aha, tohle pružinka. On to opravuje už, pan profesor. Aha! Takže nám chybí ještě pružina. Ne, on už zalez dovnitř. Oooo! Já řídím tank! Tak, teď budeme chvíli couvat. Vylezem. Chci vylíst. Chci vylíst! Dobře, jak potom? To je hrozný. Jo, my tady vylezem. Dobře, mi ten tank musíme dostat nahoru. Tak, ne, klidně si běž dál, to jo, dědo. Tě nechci. My jdeme sem a tady bude nějaký kolektivl určitě. Jistě. Mrtvá krysa na špejli, bezle. Krysa na špejli. Co to umí? Jo, aha. Pejsek zůstal dole. Pejsku! Aha, my tam nemáme ještě kanon, zjevně. Nebo něco takovýho. Tak musíme jít ještě za profem. Jdeme za profesorem. Jo, my to musíme prorvat tohle, jasný. Co to jako je? Jo, my musíme udělat tenhle ten tvar, jo. Tak, takhle. Jo, a takhle. Jaký jsem? Zase šikovnej. No, jenom že to mám. Co teď jako? Tamhle už to vidím. Že by se mi to povedlo? Já doufám, že je to ono, protože on chtěl takovejhle čas. Jo, je to ono.
Jo, teď se jenom kosočtverec, jo, z toho udělat. To by asi taky šlo. My normálně tady skládáme dělo. Ne, to je blbě. No to je blbě. No to jakoby trošku přečuhuje. Takže ne. Tak tohle musí být takhle, to je jasný. Tam ne, ne. Tohle musí být takhle. Tohle. To musí být jak. Tak jinak nemůže být. Aha jo, ono to stačí jenom jednou takhle vyrobit. Ono se pak neukáže animace nejspíš. Jo. A se pak neukáže animace. Jasně. Tak. Zvládli jsme to. Vyrobili jsme dělo. Tak, teď to dělo musíme tam nasadit, což nebude asi takový problém. Zatáhneme jedno. No jo, a je to. Úplná pohodička. Pohodička. Tak, teď tam zase vlezem. Bum. Prásk. Bum. Střílim. Uhu, to je pecka, to mě bá. Zdrhejte. Klidně si utíkej. Pro jistotu budu střílet furt, nikdy nevím, co na mě může čekat. Tak, super. Zvládli jsme to taky. Prostřílíme to všechno, co můžem. No zdrhej, mám tank, kámo. Tak, super. Ještě nás ani jednou nestřelili. Možná střelili, ale ne mě. Je to obrněný vozidlo, takže něco vydrží. Tamhle musíme do toho okna se trefit, bych si typl. Co je? Proč ne? Tak, konečně. Jsem se tam trefil. Tamhle ale dynamit pod tím, to se mi nelíbí. To bylo jasný. Budem střílet teď jako o život. Abyste se dostali dál. Aha, tak ještě níž musíme. Tak, super. Zase si střílíme, jak můžem. A to je dobrý to s tím tankem. Ty zdi tady boříme. Přes vodu? Tak jo. Rozmátili jsme strom, další. Jako ne, že bychom byli nějaký ničitelé, jo, ale jo. My jedeme fakt úplně přes všechno, tak přece jenom je to obrněný vozidlo. A už jsme u Francouzů. Hezky jsme to zvládli. To bylo dobrý. A ne, to zní hrozně, když někdo řekne, že bude mít krátký život. May 14th, 1916. Freddy was sent to the Somme, while Emil's regiment was quartered near a small village on top of a hill. Takže teď se rozdělili. Freddy odjel jinam, do Somnu, myslím, nebo jak se to jmenuje. A jdou do Vakua. This is where the conflict had moved underground. Do podzemí, jo. Oh, bude podzemí. Podzemní válka? Takže krtci? No v podstatě jo. Co chceš? SOS něco, nějaký pes tam.
Dobře, tak jo, co tady budeme mít dál? Je tady něco. Padnej písek. Co je tady? Tam nic. Vlez dovnitř. Hodnej pes, tam budeš dole, doufám. No jo. SOS, tak jo. Mít tudy. Tady nás chtějí. Ne, tudy ne, tady dolů. To šmejde, jsem tě chtěl trefit a ono pět. Ne, tak jo, takže musíme sem. Jo, on je zasypaný. Ne, já ne, pejsek musí. Už vidím, jak to tam smrdí jenom. Pejsku, ještě plechovku přines. Ke mně jim přines, ale. O, nejpejsek, tak, dobrý, tohle jsme zvládli. Zkusím jít na druhou stranu teď. Dobře, tak jsme bouchli. Tada. Pejsku, šup. Pejsku, plechovka, vykašli se na vojáka, chceme plechovku a ke mně. Teď už vím, já jsem si nevšiml, že tam jsou nějaký granáty a podobně. Jo, tamhle, ale je to vidět, jsem jenom hloupej. Tak, uap. Pejsku, dovnitř. Jdeme dolů. Jo, my nemáme, ale výbuš. SOS, jo. Máme někdo vybouch nahoře. Tak, je to správný. Teď tohle to takhle celý posunem. Nebo, já vím, že tam je oheň. Nahoru. A nahoru. Šťapem. Přiznám se, že tam se mi úplně nechce. Mě zajímá tady. Oh, tak tudy ne. To smrdí. Hele, pejsku, tamhle můžeš něco vyžrat. Aha, stetoskop. To byl první kolektivl, to jsme zvládli krásně. Hop. Nic jiného mě nenapadlo, takže to asi tak bude. Ne, nekopej hlavně. Tak, pejsku, jednička, šup. No ty tam nemůžeš. Protože ty musíš sem vlízt do té dvojky. A teď teprve jedničko. Co teď jako? Tady jsou ještě jedny dveře, tak do nich vlezem. Aha, jo, je to tady, super. Tam to zapálí, jasně, ale já tam musím nejdřív hodit tenhle ten dynamit na to. Tak, super. Tak, rovnou si dojdem pro další, co bude potřeba. Já jsem si to trošku myslel. Hele, tady něco je. Nevím, co to je, ale mám to. Tak, ještě jednou výbuch. Jo, teď to tam musím hodit, jo. To je dost zvláštní. Bych to možná udělal ještě trošku jinak, protože vidím, jak to tam je. Tak tam hodím jeden. Aha, to takhle nejde, jo. Už, jo, tam to byla jenom jako zkouška? No. Ne, to byl na ten kolektivl. Tak, super. Zvládli jsme to. Dobrý, on už je dole. Ale to neznamená, že my se tam nejdeme podívat. Protože tady máme tu věc, kterou my potřebujeme, což je detonátor. A tím pádem splníme další část questu. Koukám, že zrovna jsem se tady v tomhle díle nějak rozběhl, jo? Že jedu díl než obvykle. Ale to nevadí, vůbec to nevadí, jak to bude hold další díl. Myslím, že to nikomu nevadí. A jdeme sem. Tak, hopiny, máme to tady, jo, SOS, takže... Krásk! Zvládli jsme to krásně.
Další dost pomoc také tady, ale my tady máme nějakou díru. A co v ní je? Collectible. Tak, máme 3 ze 6, takže 3 a 3 nám zbývají. Hilfe. Co je tamhle to? Collectible. To jsem našel dost náhodou. Kanárek. Kanárek zatím nechcíp. To je dobře. Podle mě za chvíli umře. Co děláš? Proč to dělá? Proč tam visí za tu nohu? Hovado. Tak dobrá, lezeme nahoru. Tady máme toho panduláka, takže ho zkusíme. Zase páno, bezva. Pejsku! Překousej ten drát. To nebyl drát, že jo? Výborně. Ahoj, jak se máš? Jo, Němec, my jsme mu pomohli. Se pomohli Němci. To je náš nepřítel a my jsme mu pomohli. Chápete? Prostě úplně blbouni. Bych ho nejradši říznul tou lopatou, ale bohužel. Tak tohle jsme zmákli. Jo, aha, my bychom se bez něj nedostali totiž dál. Počkej, pejsku. Pojď ke mně, aha. Pejsek chce být s ním. Dobře. Už to tam točím. Tak pojď s náma, kamaráde, sice nevím, jak se... Budeme ti říkat Hans. Pojď, Hans. Jo, kamaráde, víš, ty je hustý. Tak, pojďeme, Hans. Posunem. Jo, super. Hodnej pejsek. Počkat, zkusíme tady se prokopat nebo něco. Ne, nejde to, ale vypadalo to tak jednu dobu. Jo, tam je světlo. Bacha, tam jsou Francouzi, tam nemůžu. Aha. Jo, on nás tady vlastně zachránil. Dobrý, super. Já jsme se vrátili zase na tu frontu, koukám, do toho podzemí. Aha, máme tady něco další udělat. Každopádně, já si myslím, že to uděláme až v příštím díle, protože tenhle ten díl byl takový docela delší než ostatní. A to vůbec nevadilo, jak jsem říkal. Každopádně doufám, že se vám tahle epizoda líbila, pokud tam dodejte like, pokud ne, tak dislike a napište hlavně proč. No a to bude pro tuhle epizodu už doopravdy, ale doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlaru, vidíme se u dalších mých videí a čau čau.